Zdarec lidi, takže dneska natočím první díl mýho dope příběhu. Vzal jsem si na sebe tu mikinu, kterou jsem měl v tom nadačním videu. Přemýšlel jsem nad tím a jak jsem řekl v tom úvodním videu, že budu natáčet dvouminutový videa, to prostě se nedá, budu natáčet desetiminutový videa, ať bys to vešlo do těch 10 minut, jak to je jakoby podporovaný tím TikTokem. A budu se snažit tady do toho zavést úplně všechno, jakoby do detailu to říkat. Takže jdem na to. Vyrůstal jsem na vesnici jako normální kluk, potom jsem se přestěhoval jako dítě do města kvůli škole. Měl jsem jakoby normální život, normální rodiče. Už jakoby od první třídy jsem začal být trošku průserář, ale jako ne nic extrémního, že jsem, pamatuju si, když jsem nastoupil do první třídy, tak hned první den jsem hodil nějak botu a schodil jsem tam nějaký květinář, který pak musel rodiče nějak zaplatit. Dostal jsem první poznámku, já jsem v té době ještě ani nevěděl, co to poznámka je, jako dítě, který přišel ze školky, jsem myslel, že to je nějaká pětka nebo něco. Měl jsem takový normální dětství, byl jsem furt venku, vymýšleli jsme blbosti, běhali jsme venku, hráli jsme různé hry venku, potom jsem začal, já nevím, třeba v 11, ve 12 letech kouřit, že jo, tak jako hodně z nás, že jsme se chodili schovávat prostě do lesa, kde nás nikdo neuvidí. Jsme si prostě dali třeba jedno cíko denně, dvě, že jsme si koupili krabičku dohromady s kamarádama a měli jsme ji na týden. To jsem vlastně bydlel ještě se svojima rodičema v tom městě potom. Potom se rodiče nějak rozvedli, já jsem šel bydlet s mámou, odstěhoval jsem se s ní. Šel jsem vlastně i do jiné školy, bydlel jsem s ní na vesnici u jejího přítele, teďka už je to její manžel. A tam to vlastně celý začalo jakoby. Tam ten můj dope příběh, bylo mi nějakých třeba 13 let, kdy jsem prostě začal už dělat jakoby větší průsery, chytil jsem se hlavně tady v tom městě špatných lidí, ale furt jsem to bral tak, že je to sranda, prostě mě to bavilo dělat, dělali jsme hrozný blbosti, chodili jsme prostě venku, začínali jsme pít pivo, užívali jsme si to a dělali jsme jakoby průsery, že já nevím, jsme převraceli popelnice, koše a tohleto. Prostě jsme ožrali, dělali blbosti, kolikrát jakoby i přijela policie, vždycky to bylo nějak pokutou. Byli jsme opravdu parchanti hrozný. Ale z naší strany to furt bylo o srandě, i když jsme prostě měli nějaký průser, přijela policie, dostali jsme pokutu, tak jsme to dělali dál a dál. Potom někdy v těch 14 letech, to bylo na základní škole, předtím vlastně to začalo jakoby tím pivkem a vodkou, dávali jsme si vodku do koly. No, my jsme to tahali i do školy, nejdřív jsme si to dávali v opoledňákách, pak jsme to tahali i do školy v kole, že jsme si to dávali třeba u přestávkách, ale nikdy jsem jakoby nebyl v tom věku ožralý nějak moc. Potom přišel jakoby jeden poledňák, kdy jsme šli s kamarádama ven a ty už jakoby znali trávu, já jsem to ještě neznal. A oni mi řekli, jestli si chci zahulit s nima, takže to jakoby ubalil jointa a mě furt šortovalo v hlavě, že mi rodiče říkali, že drogy jsou špatný, ať to prostě nikdy neberu, tak jsem prostě jakoby nad tím hrozně váhal, jestli si to mám dát, nemám dát, ale ať bych jakoby zapadl do té party, ve který jsem byl, tak říkám, jo, zkusím si to. Zahulil jsem si s nima, poprvé mi to nic ani neudělalo, dal jsem si to třeba 3 prásky, byl to asi nějaká slabá tráva, nějaká ganja. Šel jsem normálně do třídy, byl jsem v pohodě. Od té doby jsme začali chlastat jakoby fakt víc, normálně, že jsme si kupovali prostě flašky, většinou to bylo víkendově, že jsme si koupili flašku, ožírali jsme se, dělali jsme strašně píčoviny, furt jsme se smáli, byla to sranda a potom jsme přišli na to, že nám vyhovuje víc to hulení a že nám to přijde i levnější. Protože jsme toho vychlastali dost a nám dřív v začátku stačil fakt gram a vystačil nám třeba na víkend, třeba ve 3 lidech, že jsme to hulili, stačilo nám třeba brčko ráno, odpoledne jedno. A takhle jsme se užívali života, smáli jsme se, chodili jsme ven furt do lesa. Byli jsme průsery takovým stylem, že já nevím, třeba hodili jsme kámoše do popelnice, do velkého kontejneru. Poslali jsme ho z takové silnice, oni tam nejezdili auta, tak jsme ho poslali z té silnice, on jakoby jel v té popelnici, koukal na nás, ať to zastavíme, my jsme se prostě tomu hrozně smáli, prostě úplný kokoti. A on z toho pak nějak vyskočil z té popelnice. No a potom kámoš druhý, že do toho skočí sám, ne do té popelnice, tak jakoby do ní skočil. Roztlačili jsme ho, jel až dolů na náměstí a tam se zasek v obrubník a celý vylítnul z toho a všechen ten obsah jakoby se vysypal s ním a na něj. To jsme vlastně jenom hulili, pak jsme do toho vlastně začali chlastat, takže už v obojí, byla to fakt hrozná prdel.
No takhle to vlastně pokračovalo dál, kdybych tady měl rozbírat úplně všechno, co jsem zažil za svůj život, jaký průser, jak by to bylo fakt na několik hodin. Takže pak možná budu říkat ještě jakoby nějaký vedlejší věci. Ale pak to vlastně bylo dál, že jsme si prostě poprvé dali perník. Bylo to tak. Bylo to asi v 16 letech a pamatuju si to doteď. Šel jsem nějak domů a zrovna ten dealer bydlel na té vesnici, kde jsem bydlel já. Já jsem jinak tady od toho města teďka, kde bydlím, tak ta vesnice je 3 km odsaď a chodil jsem furt pěšky sem za těma svýma kamarádama, protože tam jsem neměl žádný. A kamarádi, jakože zkusíme perník a zrovna, že ten dealer bydlí v mý vesnici, to jsem nevěděl, to byl nějaký jakoby starší týpek, který mu bylo třeba 30, 40, mě v té době bylo 16. Oni to tam vyřešili, dali jsme si tu čáru, vím, že jsme se tam dávali někde ve křoví, ať by nás nikdo neviděl. A oni prej, jakože jdou pařit a že budou někde v hospodě do rána. A říkám, hele kluci, nezlobte se, já jdu domů. Já už jsem z toho měl prostě nějaký špatný pocit, že jsem si to dal. Měl v sobě nějakou vinu, že jsem porušil něco, co mi říkali rodiče, ať nikdy nedělám. Tak jsem z toho měl špatný pocit, ne, že bych měl nějaký špatný stav z toho pervitinu, ale v sobě špatný pocit. Takže jsem šel domů a oni říkají, co budeš jakoby dělat doma, když jsi teďka dal čáru. A to nebudeš spát, že jo, třeba 10 hodin, do druhého dne nebudeš spát. No. A já prostě, sorry kluci, nezlobte se, jdu domů, tak jsem šel domů, oni šli do těch hospod. Přišel jsem domů, ani jsem tam ten stav nějak pořádně nepocítil, jenom vím, že jsem nespal celou noc, klepal jsem nohou a měl jsem v sobě nějaký myšlenky, furt jsem nad něčím přemýšlel a tohleto, no jsem ráno vstal, bylo mi relativně dobře. Druhý den jsem šel znova za tou partou a oni mi říkali, jako že si to maximálně užili, že chodili po těch hospodách, proč jsem nešel s nima. Tak říkám, já si to dám prostě znova a zkusím to s váma, takže jsem si to dal po druhý, po třetí, po čtvrtý a takhle. Chodili jsme po těch hospodách, nikdo to na nás nepoznal v té době. My jsme se bavili s lidmi, kteří nefetovali, fakt jsme si to užívali. Začali jsme lítat jakoby po diskotékách. Začali jsme to pak jakoby hodně fetovat nosem. No a potom jsme začali jezdit nějak jakoby na technoparty. Když teda někde byla, takže to bylo třeba jednou za 2 měsíce, jednou za 3 měsíce, už to nebyly diskotéky. Takže jakoby tam jsme zkoušeli všechno možné, já nevím, houbičky, tripy, M-ko, MDMA, jakoby extáze, ketamin a tak. Všechno jsem vyzkoušel na technu, kromě opiátů, nebo tak celkově vlastně za můj život. Tím myslím jakože herák a tak dále. To bylo v takové fázi, že jsme prostě brali to, co bylo, na co byly peníze, takže když jsme neměli prachy, tak jsme si koupili levný víno, krabici, nebo ty petky, jak teďka se prodají za 40 korun za padé. A když bylo na perník, tak jsme si koupili perník. Když bylo na hulení, jsme měli tak nějak furt, protože jsme huleli vlastně v podstatě furt. To byla ta jakoby droga, která se brala furt, ale ten perník nebyl prostě jenom, když na to bylo. Ale ono se na to vždycky dalo nějak udělat. Jako člověk si řekne, že smažka, že nepracuje a že na to nemáš peníze, ale když jsi feťák, tak si na to vždycky peníze seženeš. Takže si vždycky něco někde ukradneš, anebo si koupíš perník a potom ho zase nějak otočíš, něco si z toho vemeš. Každopádně každá smažka to ví, jak to chodí. Nikdy jsem nebyl na ulici, ale vím, že i lidi na ulici fetujou a prostě nemají vůbec nic a dokážou se na ty drogy sehnat, že jo. Tohle video budu muset nějak zkrátit, ať bys to vešlo do těch 10 minut, takže natočím pak další video, až na to bude čas. Teďka jsme opravdu všichni nemocní. A natočím další video třeba za 3 dny, teďka ho natáčím venku, doufám, že tam bylo něco slyšet. A ještě vám trošku více rozvinu to, co jsem teďka říkal, to svoje mládí. A budu říkat přesně, jaký průsery jsme dělali, jaký krádeže a tak dále. Budu tady zmiňovat věci, na které se přišlo, nebudu tady zmiňovat jména svých kamarádů a tak podobně. Je to můj příběh a nechci udělat někomu zlé. I když jakoby většina těch mých kamarádů se z toho dostala, pár jich nežije a někdo samozřejmě ve vězení nebo v blázinci, ale zrovna ta moje parta, s kterou jsem se bavil nejvíc, tak ty se z toho dostali a jsou z nich teďka fakt, jakoby dá se říct, úspěšní lidi. Mají rodiny, mají děti, někdo má barák svůj, ale někdo, jakoby hodně málo z nich skončilo ve vězení a jakoby takový ty, já jsem znal jakoby celý tohle město a někdo z nich umřel, 4 kamarádi mi umřeli, někdo skončil v blázinci a někdo ve vězení, ale já už teďka musím opravdu ukončit a příště vám řeknu o tomhle všechno víc a budu nahrávat takhle dlouhý videa, protože se to prostě zkrátit nedá. Takže part 2 natočím tak za 3 dny cca. Takže se zatím mějte, čau.